Halo, halo, jo, super. No, takže techničtí bohové nás nemají rádi. Doufujeme, že to bude nadále i fungovat, včetně té prezentace. Takže, jak jsem již říkal, já jsem Jonáš Ševčík. Na netu mě najdete pod tuhle identitou. A abych vám nějak zjednodušil stolkování, tak když mrknete na některý z těch linků, tak že na LinkedInu nějaké profesní informace, na Google Plus spíš takové jako zajímavosti, co mě občas napadnou, a když mám čas, tak tam to třetí je můj blogísek technický, takže asi stručně tak. Jinak působím na fakultě informatiky, kde přednáším o Androidu většinou nebo o Javě, takže jsou mé technické věci. Mám ale i základ tady na Fieldě, kde jsem studoval třeba TIM, jako jednu z věcí. A jinak v současnosti teda hlavně působím ve firmě Modern TV, kde dělám vedoucího vývoje. No a něco málo teda k naší firmě. Děláme IPTV. Kdo jste o tom ještě neslyšeli, i když pochyboval bych, protože třeba zejména O2 jako svou masivní reklamní kampaní nás tady masíruje už poměrně dlouhý čas, takže děláme prostě IPTV, nějakou internetovou televizi, umíme to na všechny možné i nemožné druhy zařízení, takže nějaké jako počítače, mobily, tablety, set-top boxy, chytré televize. A tím pádem televize je něco, čím se dlouhodobě a teda, no, řekněme na profesionální úrovni zabývám. Tam se potýkáme s různou řadou jako problémů, protože řekněme, že to je jako nový obor a nějak dobře zmapovaný, to znamená spoustu věcí musíme koumat sami. A to mě přivedlo vlastně na tohle téma, o kterém budu vykládat, a to je ta kategorizace obsahu. Ještě než se do toho pustím, tak by mě zajímalo, no, teďka už víte, co máte dočinění tady se mnou, a mě by zajímalo, kdo jste vy. Takže mám takovou jako rychlou anketu, kdo jste tady všechno z knihovnictví. Aha, takže fakt jako úplně všichni, dívám se dobře. Kdo není, jenom jako orientačně. Jo, jeden člověk. Díky za odvahu. Paráda. No, takže o čem to dneska bude? Bych vás rád jako zasituoval, aby jsme teda měli ponětí. Budeme se bavit chvíli o tom, o vývoji televize jako média, což si myslím, že je jako důležité zmínit vzhledem k tomu, co budu vykládat dále. Pak bych rád řekl, co s vizualizací televizního obsahu, protože těch způsobů je několik. Tím bych se rád dobral k nějaké jako mé tezi, jak by měl vypadat televizní katalog, řekněme, 21. století. A když budete hodní, tak možná přijde i kouzelník. Jo, a on už dokonce přišel. Ne, to bylo jenom takový jako blbý for na úvod, abych otestoval, jestli dáváte pozor. Tak teď vývoji televize jako média. Televize s náma tady jako vynález někdy od 20. let 20. století. Samozřejmě to rozšiřování, jako masové používání televize se rozšířilo až o pár desítek let později. Ale v podstatě se svým příchodem nahradila jako médium rádio a stal se to nějaký středobod naší domácnosti. V podstatě takový jako moderní oltář v vašem obýváku. Takže když se podíváme tady, jak to vypadalo za starých časů, když to médium ještě bylo v podstatě černobílé, vysílalo omezený čas denní a také mělo třeba jeden, maximálně dva kanály. No, tak jak jsme se od té doby posunuli? No, vidíme, že jako furt s nástupem barevného vysílání, kdy třeba v 80. letech už bylo
75% produkce barvě, tak stále ta televize jako dominuje jako silný prvek vaší domácnosti. A ten status si víceméně drží dodnes s tím, že jako co se změnilo, tak jsou možná ty rozměry. Takže to médium jako se moc neposunulo až řekněme zhruba jako do současnosti, kde se nacházíme teď. A teď je jako velkou otázkou, kam se bude ubírat ta televize dál, protože jako možnosti, které v současnosti máme, toho umožňují opravdu hodně. Takže pak se nakonec může stát, že když k někomu přijdem, tak to bude vypadat takhle. A tohle bude naše televize teda. No a vlastně teď jsem nějak jako ukázal, že televize jako to samotné médium se řekněme jako ve vývoji moc nezdokonalilo. A ta reprezentace nebo to, co nám poskytuje, je neustále stejné. Teď bych se rád podíval i na obsah, který můžeme nějak jako vizualizovat. A to může být třeba tady tohle. A když se na to mrknete, tak to je něco, co známe z časopisu, kdy vy se podíváte, hele, jo, na co bych se mohl asi tak v telce podívat, že jo, máte výpis kanálu a na každém kanálu máte v podstatě chronologicky seřazené, co tam jede. A zajímavé, že v podstatě od dob, kdy jsme se na to dívali analogově, jo, tady v tom časopise, jak jsem říkal, tak tohle máme screenshot ze včerejška ze Seznamu a v podstatě ta vizualizace toho, co je v televizi, vypadá furt stejně, akorát se jako překlopila do té digitální reprezentace. Pak ještě další používaný způsob, kterým se můžeme setkat, je tohle. To je zase nějaká plachta, kde na jedné ose máme kanál, na druhé jako čas a všechny ty jednotlivé události nebo pořady, které se tam vyskytují, jsou znázorněny nějakou délkou jejich trvání a můžeme se podívat, co teda aktuálně jede a kde se nacházíme. Tomuto se často říká v anglické terminologii EPG nebo Electronic Program Guide a česky EPGčko, my tomu říkáme. Takže tohle může být druhá z vizualizací. Nevím, jestli jste se setkali třeba i s nějakou jinačí, která by byla úplně něco odlišného od toho, co jsem teďka ukazoval. Nikdo nic? Taky jsem se osobně nesetkal, takže právě mě jenom zajímalo, jestli náhodou někdo nevíte. A tady nastává právě ten problém toho vývoje toho média. Když to původně můžeme říct, že ta televize byla jako lineární, to znamená, my jsme schopni se dívat jenom v podstatě na to živé vysílání, na to, co běží v ten daný okamžik, kdy já jsem u té televize. Taky jsem schopný jako v jeden okamžik sledovat, pokud teda těch zařízení nemám samozřejmě víc, tak jeden kanál a právě jeden pořad, a jenom v tom místě, v kterém se aktuálně nachází. No a jestli si pamatujete třeba jako pár, neúplně možná ani desítek let zpátky, tak byly nějaké čtyři základní kanály. A byli jsme rádi za jedničku, dvojku. Pak přibyla Prima a Nova. A to bylo všechno. Takže jako ani moc na výběr nebylo, tak dávalo smysl ta reprezentace, jsme se dívali tady, že jo. No a dnes
máme vymoženosti, jako je time shift, to znamená nějak jako možnost vrácení se v čase. Taky to bývá označováno jako zpětné přehrávání. Potom nějaké jako vlastní nahrávky. Teď tím nemyslím, že by jsem měl nějaký videorekordér a byl si schopný natočit, co chci, ale můžu si jako nahrávat, řekněme, v cloudu, v té službě, kde televizi sleduju. Pak mám nějaké služby označované jako video on demand. To znamená něco, co by se česky asi nazvalo filmotéka. Prostě nějakou nějaký katalog nebo službu poskytující přístup k půjčování a zakupování filmů. A taky se nám možná řeknu brutálně zvýšil ten základ kanálu, kdy není neobvyklé, aby jako v základní nabídce a teď i z toho, co v podstatě naladíte na normální anténu, bylo nějakých třeba 40 kanálů. A tam to nekončí, můžete kupovat další a další, protože teď jsme schopni přijímat i třeba z několika satelitů naraz a pomocí právě internetových služeb i třeba stovky kanálů. Takže tam došlo k poměrně razantnímu posunu toho, co ta televize umožňovala dříve, ne tak úplně dříve, a co nám umožňuje dneska. A je tam problém s tím, že my se k ní chováme stále stejně. My jsme máme nějaký jako zaužívaný přístup k tomu, co ta televize umí, jak by jsem se k ní měl chovat. A to nejenom z toho uživatelského hlediska, ale i z toho hlediska vývoje nebo ze strany toho, kdo ten obsah nebo tu službu televizní poskytuje. Tady jsem si nahodil takový jako fancy pojem, že remediace. To je nějaký termín, s kterým přišli pánové Bolter a Grusin. A v podstatě popisuje nějaký jako přerod média z nějakého starého stavu na nový, kdy to nové médium v podstatě se jako vyvinulo tak, že přebralo jisté prvky, přebralo styl vizualizace z toho starého. Takže když prostě bavím o té televizi, tak jako bylo zaužívané, jakým způsobem dělat teda televizní program v časopise, tak se to dělá v podstatě i dnes, protože na to lidi byli zvyklí a zatím nikoho nenapadlo nic lepšího. A já si troufám říct, že my jsme ale už dál, a tento přístup je značně nepřehledný. Protože ta časová osa nebo jako reprezentace toho, co kdy jede, už mě v dnešní době nezajímá. Protože jednak já těch kanálů mám hodně, takže když se vrátím, a představím si, že bych měl mít třeba teďka nějakou takovou plachtu, v které mám těch 100 kanálů a chci se v tom zorientovat, tak jako moc nemám šanci. Co dál? Jo. Vlastně teď už ani nejde o to, že se nacházím v nějakém okamžiku a chci si najít, co teď v té televizi jede, protože já těch možností, na co se podívat, mám jako výrazně víc, než jsem měl před několik lety, kdy teda to byl jako nějaké 4 základní kanály a měl jsem čas třeba jenom v 8 večer. A tak jsem si vybíral na základě toho, jako kdy co jede, a snažil jsem si vybrat to nejlepší, co v ten daný okamžik jelo. Jo. Takže už teďka neplatí, že si vybírám film
podle toho, kdy mám čas, ale já si chci vybírat film podle toho, na co mám chuť. A když se nad tím zamyslím vlastně, jakým způsobem je mi to jako uživateli servírováno, tak je to špatně, protože to neodpovídá té realitě. Tam využívám nějaký jako starý koncept, který jsem pouze zdigitalizoval. Takže řekněme, že jako třeba vyhledávání, filtrování v něm je podstatně rychlejší, než kdyby jsem to procházel ručně. Ale stále jako mi to nedá tu informaci, kterou já chci. Protože teď už opravdu nejde o to, že dojdu v 8 z práce a zjistím, co je v televizi, tak na to zrovna se budu dívat. Ale já si řeknu, že třeba mám chuť na komedie. Jo, to taky souvisí s tím, jak funguje lidská paměť nebo uvažování, kdy my uvažujeme v obrazech a spíš jako neuvažujeme v čase, ale já si fakt jako řeknu, že hele, mě by se líbilo teď se podívat na něco pěkného a není to o tom, že zrovna jako v 8 hodin mám čas. Jo. No a to nějak odpovídá vlastně tomu, jakým způsobem nám v dnešní době servirují svůj obsah filmotéky, právě ty VOD služby, kde celý ten obsah je jako jeden velký katalog. V tom katalogu já jsem schopný vidět různé kategorie, podle toho, jak mi to tvůrci rozlišili, takže tady, když se podívám na ten obrázek, tak tam je nějaký jako screenshot ze služby Netflix, kdy já jsem schopný se velmi jednoduše jako zorientovat, protože mám nějaké jako základní kategorie, takže když se chci podívat na něco zábavného, tak nehledám jako absolutně nějak, jako, že co jede v 8 hodin, ale najdu si právě kategorii komedii a vím, že jako tam něco zábavného pro mě bude. A dále, jak jsem říkal, že my uvažujeme hodně v obrazech, tak já jsem schopný pouhým pohledem rozpoznat jako informaci, která je zajímavá rychleji, než kdyby se měl číst nějaký seznam něčeho. Takže tím, že se podívám tady na sadu nějakých obrázků, tak už to mě může zaujmout a někam přivést na něco, na co bych se měl dívat. Když bych jsem cokoliv třeba o tom četl. No a potom samozřejmě, kdyby jsem chtěl jako být víc specifický, tak můžu mít nějaké speciální podkategorie, které mi teda vydefinují ještě jako konkrétnější případ. Nebo konkrétnější nějaký jako žánr, na co by jsem se tak asi mohl podívat. Jo. Takže můžu jít hloubš a potom, když už mě teda něco jako zaujme, třeba fakt jako pohledem a třeba svým názvem, tak můžu si rozkliknout nějaký detail, kde jsem schopný se dozvědět o tom pořadu víc. Jo. Třeba nějaké hodnocení, to je něco, co mi pomůže s další jako volbou, a jestli se na takový pořad dívat, či nedívat. Tak. No a to bylo v podstatě jako způsob reprezentace, kterou my známe, nebo kterou jsme schopni najít právě u těch filmotek. A já se ptám, jako proč to tak není u té televize. Jo, u televize jsem před chvíli ukázal, že vlastně pořád máme nějaké ty noviny nebo nějakou jako plachtu, které se ztrácím, tak proč by nešlo použít z toho katalogu nebo nějakého jako přehlednějšího zařazení pořadů i u té televize. Protože jako dává to smysl. Doufám teda, aspoň v rámci toho, co jsem teď pár posledních minut povídal. Když si teďka řekneme ještě nějaké jako aspekty té filmotéky, tak
tam je právě dost jako klíčových faktorů, které nám umožní řešit katalogizaci toho obsahu tak, jak to oni dělají. A to sice, že v daný okamžik já mám jako uživatel té služby všechny položky dostupné, nebo většinou jsou tak ty služby koncipovány. Mám k dispozici grafické podklady od distributora, protože to je přece jenom nějaký jako model toho, že jsem jako služba, nějaká jako půjčovna filmu. Takže v podstatě, když se půjčovali videokazety, pak DVDčka, tak teď se půjčují filmy tímhle způsobem. Takže v podstatě od toho distributora dostane provozovatel takové služby jako veškeré podklady, které potřebuje k tomu, aby mohl dostatečně hezky prezentovat ten obsah. Ten obsah je, řekněme, poměrně stabilní, co se týče obměny, protože přece jenom v Hollywoodu nestíhají ty filmy točit jako tak často, takže ta škála, ta paleta těch filmů, které ta filmoteka obsahuje, je poměrně stabilní a obměňuje se jako sporadicky, třeba řekněme jednou za měsíc, což je poměrně jako malý interval oproti televizi. Také tam nalezneme převážně prémiový obsah. Teďka pokud se nebavím o nějakých lokálních českých filmotekách, které jako tam je to spíš jako diskutabilní tvrzení, ale řekněme, že ten obsah je prémiový, protože když tam dáte nějaký B-čkový, no spíš C-čkový film, tak si to ten uživatel nekoupí, takže proč byste to dělali? Tohle, že by to byl fakt nějaký jako masochista a vyhledával tento druh zábavy, ale jako primárně tam budete dávat prémiový obsah, kterému samozřejmě všechny tyhle podklady, které tam potřebujete, máte. A pak je to, s tím souvisí i nějaké omezené množství žánrů. Zase, když to jako právě přirovnám k té televizi, tak té televizi máme i některé jako hodně specifické věci, jako jsou třeba reality show, což moc jako ve filmotice hledat nebudete. Tam právě jako spíš filmy nebo nějaké seriály, když už. A také, když to právě srovnám s tou televizí, tak je tam relativně, jako v řádově jako nějakých nižších tisíců třeba počet položek, které vy budete mít na starost jako zakategorizovat. Takže to jsou jako takové plusy právě toho VOD, neboli té filmotéky, které ona má oproti televiznímu obsahu. A je to docela obstojně manažovatelné, že jako dá se to třeba, i kdybyste neměli veškeré grafické podklady, tak tím, že máte relativně málo toho obsahu, tak jste schopni si třeba i dovyrobit právě nějaké jako obrázky těm filmům, aby to pěkně vypadalo, a třeba můžete delegovat 2-3 lidi na to, že budou pravidelně s tím, nebo klidně jednoho člověka, když měsíčně vám přibere 10 filmů, tak on na to sedne, podívá se, co to je zač, a zařadí to správně do kategorie, kde mu to jako vyjde, že to tak cítí, že by to jako mělo, kam by to mělo patřit. No a ta televize, nebo jako řekněme, když to budeme nazývat IPTV, jako ta internetová televize, ta na tom není tak jednoduše, ona tam má právě svoje úskalí. No a s tím souvisí hlavně to množství obsahu. No, teď představme si, že když říkám, že ta plná nabídka může mít, a to jsem ještě teďka docela omezil, 100 kanálů, a průměrně, pokud to teda nebývají nějaké jako kanály, co mývají třeba dětské pohádky do 5 minut, tak průměrně ten kanál mývá kolem 35 pořadů za den.
Takže z toho jako mám tady plyne, že pak jako mám na výběr denně z nějakých 3500 pořadů, na které se můžu dívat. A když si ještě uvědomím, že můžu mít něco jako 7denní archiv, tak naraz mám dostupných jako skoro 25 000 pořadů, které si teďka můžu vybrat a na které se můžu podívat. A to tam ještě nepočítám možnost, že bych si mohl něco jako sám dát do nahrávek, něco si nahrávat jako nad kapacitu v podstatě tady nějakého archivu. Takže už teď je vidět, že v podstatě toho obsahu, co tam je jako obrovské množství oproti těm filmotékám. A ten obsah je opravdu jako rozličný. Tam může být opravdu cokoliv. Třeba jestli znáte televize Mňau, někdo slyšel? Tam běží třeba jako YouTubeové videa kočiček. Jo, tak udělejte na to kategorii nějakou. No. A vlastně jak teda vůbec by jsem k tomu měl přistupovat, jo? Jak s tím zacházet? Kdyby jsem chtěl zaškatulkovat všechen tento obsah, aby to dávalo smysl. To je velká otázka, jo? Protože kdyby jsem zase si říkal, OK, tak já se inspiruju u filmotéky a prostě skopíruju, co už někde existuje, tam nějaké to členění je, tak já nejsem schopný něco takového udělat právě třeba už jenom kvůli nějakému braku, co na nás ta televize běžně jako hrne. No a jak to dělat? Jako definovat si nějaké základní kategorie třeba a pak dělat kategorii, aby to jako líp se v tom orientovalo, nebo kategorii, nebo ještě hloubš? Jo, dává to smysl? Nebo jak jako vůbec moc jít do hloubky, aby jsem se v tom vůbec zorientoval, jo? Aby jsem se nestratil? Protože zase taky přece jenom jako čas na zaujmutí toho potenciálního diváka tak velký nemáte. To člověka taky nebude jako bavit, když si řekne, hle, já se chci podívat na něco vtipného, tak aby nejdřív jako mezi stovkama kategorií našel nějakou, kde asi může najít vtipné věci a pak se probíral dalšíma kategoriemi a dalšíma, aby se dostal vůbec k tomu, na co by se chtěl podívat. No, takže čím přesněji asi bych se snažil o zadefinování nějakých kategorií, tak tím hůř bych na tom byl s čitelností toho mého produktu. Jo, nehledě na to, jak se potom budu schopný jako uživatel v tom navigovat. To musí být taky velmi jednoduché a jako na první pohled zřejmé. No a jak vůbec bych měl taky přistupovat jako k zařazení nějakého pořadu do konkrétní kategorie. Jo, tam k tomu pořadu mám nějaké informace, znám nějaká metadata. Jo, vím třeba nějaký rámcově nějaký žánr, do kterého spadá. Třeba informace o tom, kdy byl ten pořad vydaný. Můžu zjistit z nějaké internetové služby, jaké je třeba jako hodnocení toho uživateli. Od distributora k tomu dostanu nějaký popisek, v kterém můžu získat taky nějakou jako informaci o tom, jestli třeba to bude spíš komedie, nebo jestli to bude nějaké drama, nebo kriminálka, cokoliv. Že znám režiséra nebo režiséry, kteří se na tom podíleli, herce, nevím, jako může toho být plná řada v dnešní době. Když ty informace jako nedostanu, řekněme, prvoplánově od jako distributora, nebo když jako nevyčtu přímo
No, z toho textu, z nějakého zdroje toho EPG, tak já jsem schopný si ty data obstarat taky, že, z různých internetových zdrojů. Máme filmové databáze obsáhlé, takže můžu jako někde vydolovat prostě po internetu cokoliv navíc, co by mě mohlo pomoci v tom ten pořad správně zařadit. A můžu použít na to nějaký jako naivní přístup, že si řeknu kategorie teda bude to, co je ten můj žánr, ale tím by jsem to jako hodně degradoval, respektive by jsem udělal něco jako stejně nepřehledného, jak dostanu z těch novin, z nějaké té plachtové reprezentace, protože tím by mi vznikly jako nějaké obrovitánské kategorie prostě s desítkama tisíc položek, v kterých bych se stejně jako nevyznal. Takže to asi nebude úplně tak jednoduché. Přímé, jak bych si mohl myslet, že to takhle půjde udělat. No a já si dokonce můžu zadefinovat nějaké vlastní kategorie. A teď zkusím právě přerušit svůj výklad a zapojit vás, jestli jste ještě neusnuli. A jestli byste mi pomohli třeba s výrobou nějakých kategorií. A kdo budete aktivní, tak pokud píšete analogově ještě, tak můžu nabídnout, tady mám nějaké propagační notýsky a propisky, třeba se to bude hodit, takže pak si můžete vyzvednout. A zkusme teda spolu zauvažovat, třeba kdyby jsem se chtěl udělat kategorii všechny filmy s herečkou Scarlett Johansson. Jo, jakým způsobem by jsem postupoval při tom zařazení toho filmu? Řekněme, mám prostě nějakou jako množinu dat, které vím, že teďka třeba jako pojedou v televizi a chtěl bych si udělat kategorii všechny filmy se Scarlett Johansson. Nějakou podmínku, jako jak vyfiltrovat takové filmy. Napadá vás? To je na zahřátí. No. A jsou ještě nějaké jiné? No, filmy chci asi, takže... Jenom jeden člověk interaguje, tak tu jsme ne, šlo trochu jako... Jsem dal na rozehřátí, pak to mám horší, hele. Všichni se stydí. Já nekoušu, jo. Nebo... A dokonce dávám dárky. Všichni už jenom digitálně vidím, píšete, jo. Ne, tak jaký jako... pořád by spadl teda do té kategorie, kdyby to byly prostě kategorie filmy se Scarlett Johansson. No, kde hraje, ne? Tak jasně, no. Tady mám nějak jako dementně... A co když tam na rok filmu? Když tam 3 minuty, já nechci vidět film, co dělám na tom dobré 3 minuty. No, tak to je jako potom už těžší. Tomu se dostaneme za chvíli. Ale kdyby jsem na to šel jako tupě právě nějakým filtrem na základě toho, jaké data mám k dispozici, tak jsem říkal, že jeden z druhů těch dat, metadat, může být seznam třeba nějakých herců, co tam hráli, tak na to, abych vytvořil takovou kategorii, tak mě budou zajímat všechny filmy, které splní tuto podmínku, že v podstatě film, no, kdyby jsem to vzal jenom jako na množinu filmů, tak to bude film, který v podstatě má herce, který odpovídá tomu, že to je jako Scarlett Johansson. Takže takhle bych si mohl vytvořit třeba nějakou vlastní kategorii. Dobře, jdeme dál.
Jo, kdyby jsem chtěl udělat kategorii nejlepší filmy od režiséra někoho, Spielberga třeba. Teď už víte, jak na to, tak to mi řeknete rychle. Jo, tak kdybych si řekl třeba, že jako mám ty data o tom hodnocení, mám data o tom, že vím, jako kdo je režisér toho filmu a řekněme, že prostě nejvyšší hodnocení na té škále je 5, jo, tak můžu napsat třeba něco takového, že mě teda zajímá, že ten film má režiséra, který jako odpovídá tomu režisérovi, kterého hledám. Takže kdyby to byl Spielberg, tak mě zajímá, jestli má režiséra, který je Spielberg. A zároveň hodnocení toho filmu uživatelské bude větší než 4, protože jako když jsem řekl, že nejvyšší je 5. Ano. Jo. No, dá se, určitě, jo. Můžu rozšířit, jako kdyby mě fakt zajímalo jako top několik, tak... Přesně tak. I to je možnost, no. Určitě. Ještě někdo nějakou připomínku k tomu? Škoda, jsem doufal ve větší diskuzi. No a nebo třeba, kdyby jsem si řekl, hele, já si chci udělat kategorii pro pamětníky. Tak co třeba by musel splňovat takový film, my jsme řekli, že to je film pro pamětníky. To zní dobře. A když to stáhnu třeba jako na svět, tak pro pamětníky to je spíš jako lokální, ne? Nějaká kategorie. Nebo aspoň já to tak cítím, nevím jak ostatní. Tak abych to třeba jako ještě omezil jazykem. Pro mě pro pamětníky je konkrétně jako něco, co je české nebo slovenské, nebo řekněme spíš jako československé. A zároveň to aspoň je tu podmínku, že to bylo před nějakým rokem, jo. A nevím jako jak hodně moc je pro pamětníky. Ale třeba bych si řekl, že to je před rokem 1950, to by tak možná jako mohlo opovídat. No, takže můžu s tím dělat i takové šachry, že řeknu, že třeba je český nebo slovenský a zároveň ten rok vydání byl před rokem 1950. Co když jako mám nějakou HD verzi, která byla teď dána nově a mám z toho filmu, který jsem rekonstruoval, byly krásný, ale tady to nejde. No, krásná připomínka, hele. A to mě dobře jako nahrává k tomu, co chci právě vykládat dál. Že jako já si můžu vytvořit tady nějaké jako syntetické kategorie, které můžou být zajímavé pro toho uživatele, protože jako umožní se na to podívat jako specifičtější, ze specifičtějšího hlediska. Třeba právě podle jeho preferencí, protože on kdyby měl jako hledat třeba pro ty pamětníky, takže by si dal vylistovat někdy jako všechny české věci a pak by se probíral teda, která nedej bože je starší jak 1950, tak by to byl pro něho složitý úkon a já mu to můžu takhle zpříjemnit, ale je tam právě jako s tím spojených zase spoustu problémů, jo. Protože jednak, a to je možná jako nejbanálnější věc, na kterou to můžeme narazit, a to je to, že ten pořad takhle jako spadá do několika kategorií zároveň. Otázka, jestli to vadí. Možná ani ne. A když v nějakém digitálním médiu, tak tím nikde jako neplýtváme žádný prostor a netrpí lesy, že bychom potiskli duplicitně stránky něčeho, takže možná to ani nevadí. Ale
Jako dostáváme se k tomu, že ta kategorie taky není nikdy jako stoprocentně přesně ohraničena tou naší podmínkou. Jo, třeba jako jsme na to narazili, ale taky když mám další, jako, tak definujte něco jako, že film pro děti. Jo, to je taky jako docela těžké, to můžu taky si říct, že třeba jako je animovaný a jako nemusí to být pravda. Vy jste potom tam mohli do toho hodit South Park a jako podobné blbosti a vůbec by to na to nesedělo. Stejně tak jako něco, co může být označeno jako komedie, tak může být komedie třeba jako z 80% a z dalších 20% to bude akční film. Ano, dotaz? Nebo? Třeba, no. Jo. No ale pak tam byly jako i ty sporné případy, co jsme se bavili před chvílí z toho předchozího slajdu, že jako a co udělat s tím, když mě udělali remaster teďka nějaké klasiky, jo. Že jak, teď vlastně mě to neprojde tím filtrem, ale já bych jsem to určitě v té kategorii pro pamětníky chtěl. A z toho mi vyplývá, že vlastně nejde jako dělat tu kategorizaci jako pouhým aplikováním té podmínky, jo, kterou si stanovím. Takže právě jako co dělat s tím případem, kdy ten film tu podmínku splňuje jenom částečně, nebo prostě jsou tam ještě nějaké doplňující podmínky, které třeba nemusí být jako zadefinované. Dostáváme se jako do takové oblasti, kde je to prostě jako fuzzy, je to nepřesně definovatelné. A řekněme, že bych to chtěl dělat právě to členění nějak jako automaticky, protože s množstvím toho obsahu, jo, co tam bylo to house numero, nejsem schopný tohle dělat jako za použití lidských zdrojů, když to řeknu tak krutě. A v podstatě bych chtěl mít jako nějaký systém, kde když si zadefinuju, jako samozřejmě ten první input musí pocházet od člověka, že když si zadefinuju teda nějaké podmínky, které mi definují tu kategorii, tak aby potom zařazení toho pořadu, kam on spadá, byl za mě schopný udělat stroj. Jo. A jak na to? Má někdo nějaké nápady? To jako může být jako jeden z přístupů jako na řekněme, když budeme uvažovat jako filmy, tak to máte 100% pravdu. Jako ty filmy, ty už jako někde byly, takže většinou to někdo nějak jako zakategorizoval, tak to asi jde použít. A co právě dělat jako s nějakýma specifickýma záležitostmi, jako jsou třeba ty kočičky a jako věci, ke kterým prostě ani na ČSFD žádné informace nemám. No každý to může hledat po něčím, určitě, no.
No, to může být právě i ten přístup, který bych jako na to chtěl použít. A čiže aplikovat na to nějaký jako způsob strojového učení. A když to teďka hodně jako degraduju na to, jak by to mělo fungovat, tak bych chtěl si vydefinovat teda kategorie za pomocí nějakých podmínek nebo třeba i slovního popisu. Připravit si teda jako dostatečně obsáhlou sadu učících dat. No, takže bych na to nahnal jako vysílání televize, já nevím, jako celé řady kanálů za nějaké jako další období, třeba za měsíc, bych tam toho měl fakt hodně. A pak bych právě na to poslal ten stroj a ještě skupinu jako lidských otroků, kteří by validovali jeho výstup, protože, jak jsme se bavili, ono jako není snadné pro ten stroj, aby jenom na základě těch podmínek jako poznal, o co jde. Takže mu může z toho vypadnout spousta věcí jako jasných a nebo taky jako falešně pozitivních na splnění té podmínky, že rozhodně by to měl někdo zvalidovat, takže třeba pak to může být ta skupina nějakých jako lidí, kteří si to projdou a dají input tomu stroji, jestli to, jak dělá tu automatickou kategorizaci, tak jestli to dělá správně nebo ne. To je tam určitě důležité. No a potom vlastně po té, co by se ten stroj naučil na nějakém tom reprezentativním množství dat za pomoci lidí a jejich inputu, tak už by byl schopný se jako v rámci nějaké statistické chyby umět i rozhodovat sám. Takže pak by mi vyplodil v podstatě podle toho, jak já bych chtěl, nebo naplnil ty kategorie. Možná dává smysl, ne? Kdo neodporuje? Prosím? A ne. Tam jako jde o to, že v podstatě ten... Jo, jasně. Jako tam nikdy není garantované, že ten stroj to potom jako ve výsledku rozstřelení správně, no. Může z čehokoliv. Moje představa, jako aby to bylo co nejjednodušší, tak by měl vycházet primárně z těch metadat, které já jsem schopný k tomu filmu zjistit. Takže právě jako titulek, jaký ten popis, řekněme žánry třeba z už dalších jako nějakých těch filmotékových systémů, herci, režiséři, rok vydání, můžu tam mít třeba nějaký jako popis zvukových stop, titulky jsou taky jako v pohodě na projití. No, nějaké rozpoznávání potom jako videa nebo lidského hlasu, to už by bylo asi jako hodně za možnost má. Ale neříkám, že jako taky to není jedna z možností, ale jde to trochu asi dál, no. Takže taková nějaká moje představa o tom. No a teď se dostáváme ještě jako tomu asi core problému, proč bych chtěl, aby to ten stroj uměl dělat sám. Jo, protože co si myslíte, jako když nějaký obsah, tak je pro všechny. A když se tak blbě ptám, tak asi nebude, protože uživatelé mají jako různou kombinaci těch služeb, z kterých si můžou svou televizi poskládat. Takže oni mají třeba jako variabilní počet hodin toho zpětného přehrávání. Ne všichni mají ten týden dozadu. Jo? A ne všichni si můžou ten obsah nahrávat, nenahrávat. Jo? Někteří dokonce nemají třeba vůbec žádný počet hodin zpětného zhlédnutí. Takže to mají degradované jako na klasickou televizi. Čiže já úplně asi ani nemůžu dělat to, že bych si ty data zpracoval jednou a pak bych každému servíroval to stejné.
protože to z povahy té služby už nejde. Takže je to zase jako složitější a musí to být schopný za mě někdo automatizovaně dělat. Protože lidi na to už zase nestačí. A co teda vlastně jako zobrazovat? No, si řeknu, tak asi by dávalo smysl zobrazit v tom katalogu pořady, které jsou teďka jako v dostupném obsahu. Jo, to znamená si do minulosti, možná i míň. Jenom proč si myslíte, že dává smysl zobrazovat i míň, než jako všechny jako dostupné pořady z minulosti? Tak možná jo, já jsem teďka myslel spíš jako časově, že ono zase ten člověk jako měl už taky jako nějakou možnost tu věc vidět jako dřív. A nebo respektive on, když má furt jako to okno týden dozadu, tak on jako docela má hodně času nebo jako prostoru, když to řeknu blbě, na to se na tu věc podívat, takže on jako po každému nemusí teď spát. Takže možná dává smysl zobrazovat i jako v menším časovém horizontu, třeba v posledních dvou dnech. Nemusí to být úplně celý ten týden. No, může nás zajímat třeba i blízká budoucnost? Zase, když se tak blbě ptám. Nemusí mít zaplacené nahrávání, ne? Když je to... A má třeba nějaká pecka, jsou to Hvězdné války. Hle. A poslední díl, na kterém jsem ještě nebyl v kině třeba. Tak jako je to asi jako hodně personalizované tohle rozhodnutí, ale jako když to vztáhnu na sebe, tak mě by to zase jako zajímalo v blízké budoucnosti, protože to je zase ten use case, kdy já jsem u těch novin a teď si kroužku, že v 8 hodin mám čas, tak na co bych se mohl podívat. Takže zase třeba když mi to doporučí nebo řekne, hele, třeba jako z kategorie, já nevím, pohádek, tam budu mít ty Hvězdné války, tak mě to rozhodně jako bude zajímat, i když se ještě v tom daném okamžiku na to nemůžu podívat, protože se na to můžu podívat třeba jako za hodinu nebo až jdu z práce. No. Tak to už je asi hodně daleko. Třeba já si myslím, jako v horizontu dnešního dne, jako blízká budoucnost, jako mi dává smysl, aby jsem viděl jako věci, co budou prostě dneska večer, i když ještě ten večer jakože není. A de facto se na to nemusím dívat, takže tak jako dává smysl to tam mít. Ještě nějaká reakce? Ne. No a pak, jako když se na to dívám z pohledu toho provozovatele té služby, tak ten zase z toho chce mít, jako vytěžit co nejvíc. A tak jsou tam další faktory, co zobrazovat a nezobrazovat. A jeden z nich je zobrazovat třeba i nedostupný obsah. A řekněme, že ti lidi, no jasně, ti lidi mají nějakou základní službu, třeba 40 kanálů, ale oni tam mají jako všechny ty novy a primy a ten balast. Ale třeba tam jako nemají HBO. Jo. Takže jako zase dává smysl zobrazovat i nedostupný obsah z toho důvodu, že toho uživatele jsem schopný tak navnadit k tomu, aby si potom zakoupil se nějakou nástavbu té mojí služby a byl schopný se dívat na něco, co před chvílí nemohl. A ještě nejlepší, já jsem se zazval to tak, aby dlouho nevěděl, že to nemá nedostupný, jak se proklikával ten... Až do poslední chvíle, no. Do poslední chvíle a tam jistěl, sakra. A po třetí zjistil, že už jsem něco vzal, jak bych byl jo, přesně tak, no.
Jo, takže to zase dává smysl tady jako z toho obchodního hlediska, když se na to dívám jako z pohledu toho, kdo tu službu provozuje. A pak taky jako hrozně zajímavá věc je nějaká personalizace toho doporučení, nebo personalizace toho katalogu, že prostě nějaký Franta z Horní Dolní může vidět v tom katalogu úplně něco jinačího, než tam vidím já, protože Franta je třeba čtyřicátník, což je sám a primárně čumí na porno. A já mám třeba doma jako malé dítě, takže nestíhám sledovat nic jiného než jako pohádky pro malé. Takže zase jako dává smysl, aby mě ten systém zobrazoval právě ty pohádky, které jako je největší pravděpodobnost, že se budu dívat dál. Když to Frantovi, kdybych tam hodil pohádky, tak jako toho to vůbec nezajímá, ten má svoje pohádky. Takže jako zase nějaká personalizace toho obsahu dává smysl. A v dnešní době, a to byste se možná i divili, jako co všechno my jsme schopni o tom uživateli vědět. V podstatě jako úplně všechno. Když to vztáhnu jenom na tu televizi, tak my víme jako přesně, kdybychom měli dokonce nějaké profily, tak víme, jako kdo se na to dívá, když se na to dívá, na co se dívá, na jaký teďka už třeba i žánr se dívá. Jo, jaké prostě z toho jsem schopný usoudit, jaké filmy se mu líbí, jak dlouho se na to dívá, tak taky jako o tom vypoví, jestli ta věc ho bere, anebo ne. Jo, když vím, že něco pustí prostě na 10 sekund, pak to vypne, tak to asi jako nebylo ono. A jsem schopný teda vydefinovat nějaké doporučení na základě toho, no prostě měnit podobu toho katalogu. A pak to můžu propojit i s většíma systémama a třeba jako Google je schopný poskytovat jako doplňující nějaké informace, které i když já nemám, tak on na vás napráská, takže kdyby jsem třeba jako používal login jako z Google do vaší služby, pak jsem schopný jako zjistit, jestli jste muž nebo žena, kolik je vám let, kde se asi nacházíte jako bydlištěm, takže jako můžu vám potom servírovat i úplně jako třeba i regionální věci, no prostě ušité na vaši míru. No. No. Jak probíhá ta reklama na pořad, který mám na své televizi, ale ten se nechá v mojí televizi, aby tam chtěl reklamovat ten pořad, který je to normálně v televizi, kde vidím poutávku na další pořad. No, ona, o to jde, že právě ta reklama jako je stejně tupá, jak ten programový průvodce, to znamená, že ona je pro všechny stejná a ve všechny jako stejné okamžiky. No, že kdyby jsem teda chtěl jako zaběhnout dál a my jsme u té personalizace toho obsahu, tak já potom můžu samozřejmě naservírovat to vysílání pro každého taky jinačí. A kdyby jsem si vydefinoval třeba nějaké jako reklamové bloky, tak já jsem schopný taky na základě toho každému tam postrčit něco jinačího. To znamená, já už by jsem nikdy neuviděl reklamu na skvělé vložky, které super sejou, ale měl by jsem tam třeba rychlé auta. Ten produkt? Oni se nedívají, že jo, ten uživatel. Jako někdo nesleduje HBO, když nevidí reklamy na HBO, ani to musí dělat reklamy někde jinde, musí dát tam, musí ty své programy propaguje někde jinde. Jo, jakože vidím poutávku na Gameplay, nic takový. Jak v obrovském počtu programů, dělat reklamu na to, že si mají lidi půjčí vidět mojí televizi a ne HBO, ne obyčejný kanál, to dostane mám třeba skvělý program v kočičkách a chci, aby se mě... Jo, tak to úplně na to jako neumím odpovědět, protože jako já nedělám televizi, já dělám jenom jako zprostředkované vysílání někoho jinačího, takže právě těch HBO a takhle. No, takže to znamená, že my jsme dělali jako reklamu sami a ten
To samozřejmě má, to je... No... Jakože, jak ho dotáhnout do té vlastní služby, tak to je asi jako povídání o něčem teďka úplně jinakším, než se bavíme, ale jako nechci to odbít právě zase na druhou stranu, ale jako já jsem schopný tím, že mu jako ukážu něco, co on nemá a jako navnadím ho na to právě pomocí toho, že mu to vůbec jako nějak zobrazím a napíšu mu o tom, jak je to skvělé, třeba má to velké hodnocení a tak, tak jsem ho jako schopný donutit k tomu, aby... Na tu šanci personalizovaně není zaměřený, protože když... Ideálně, no. Právě. Takže já jednak mu jako zobrazím něco, co on jako dostupné nemá a na základě ještě právě nějakých dat, které já o tom uživateli vím. No, a protože čas se pomalu chýlí ke konci, tak bych to měl směřovat nějakému závěru. Tak teď jsem jako tady povídal o nějakých jako zajímavých konceptech a možná vám i přijde, že jako proč naraz končím, že v podstatě kde je teda nějak jako to vyvrcholení toho celého povídání. A jako má pointa je taková, že tím, že se pohybuju v tom prostředí, kde se vlastně televize zdokonaluje a měli bychom udávat jako nějaké trendy, tak vidím, že my jenom přebíráme to, co poskytovalo to staré médium a nikam se to neposunuje a je určitě jako mnohem víc možností, co s tím dělat, než bylo dřív, protože tady mám všechny ty informace. Nejenom o tom obsahu, ale i o těch uživatelích. A já právě hledám někoho, jako kdo mi s tím vším, o čem jsem tady dneska mluvil, pomůže. Je to takové podlé, ale strašně moc hledám nějaké UX designery, manažery, producenty a kohokoliv, kdo je schopný a bavilo by ho na něčem takovém pracovat. Protože jedna jako z věcí, které bych jako rád svým týmem vyvinul, je právě nějaký jako inteligentnější katalog 21. století, prostě který by jako umožnil tu televizi používat tak, jak by se dneska používat měla. A takže pokud jako máte chuť, odvahu a napadne vás tomu jako cokoliv, jako nemusí to být tady, co se týče jenom těch vypsaných bodů, tak se neváhejte ozvat. A jako velká výhoda, že my tady máme domluvenou dokonce i nějakou spolupráci na terénním projektu, kde teda jednak máme nějaké jako témata, ale myslím si, že jako to nemusíme omezovat na to, takže kdyby někoho jako napadlo cokoliv jiného, tak se neváhejte ozvat. Nechám možná ještě chvíli zvěšené. No a teď bych asi nechal jako prostor pro diskuzi, případně nějaké dotazy. Uživatelé? Budoucnost to má v tom, aby vůbec jako tu televizi ještě někdo jako platformu vůbec bral v potaz, jo? No.
No já si myslím, že jako to... Já myslím, že jako... Skupina je velká, no v podstatě jako děti sice, no. Ne, takhle jako děti za to třeba jako neplatí, ale taky vím, že to děti sledují, protože máme jako celou řadu dětských kanálů, které vím, že se prodávají, protože spadají jako do té kategorie prémiového obsahu. A jako stále jsou lidi, kteří prostě sledují televizi, jak byli zvyklí z minulosti. Jo, jako neříkám, že jako současná mladá generace nějak jako tu televizi vyhledává, ale to je právě, si myslím, jenom z toho důvodu, že ona už jim jako neposkytuje to, co jim poskytují ty jináčí služby, že právě já jdu teďka zatím, že mám představu o tom, na co se chci dívat, to je to, o čem jsem tu mluvil, a jako takový obsah chci dostat, když to ta televize vám jako furt servíruje ty data stejným způsobem, jak to dělala vždycky, prostě, že na vás něco vychrlí a teď jako buď si v tom člověk tu věc najde, anebo prostě jenom tupě přepíná, než jako něco najde. Co mě teda přesvědčí jako vás, aby jsem vám a třeba se podívala na to, co jako mě přesvědčí? No protože, já jsem přestal představit, člověk je unavený a chci dostat obsah, který nepřijde. Já jsem už měl takhle něco, jako závodu, kterou potřebuji, když vím, jaká konkrétně je. A když prostě chci přijít, chci dát takhle, no a ještě do toho vstoupím, ono jako v budoucnosti tomu třeba vůbec už nemusíme říkat televize, že ono v podstatě ta televize, jak ji známe, třeba jako, nebo asi z největší pravděpodobností zanikne právě díky tomu, že jako každý se může stejně podívat na co chce a bude to spíš jenom o tom, že jako se budou vytvářet nějaké kolekce obsahu, na který by jsem se já potenciálně jako chtěl dívat, aniž by se musel nějak jako složitě to hledat a dělat si výzkum jako proč se na něco jako podívat. A prostě, že někdo bude rozumět tím mým požadavkům, co já mám rád a prostě dá mi to, tupě mi to předloží a já se na to můžu podívat. Jako nevím o tom, že by jako ještě něco takového fungovalo. No. Myslím, že tady je hodně prostoru to změnit. Ano? Ty data, jací jsou vaši uživatelé, nebo jací jsou uživatelé celkově, jejich věk, odkud pochází a podobně, jaký mají návyky, tak to sbíráte ty data vy jako prostředník, anebo je to kdo je ten, pro koho dělám? Takže to sbírá vyloženě on, ten klient. Jako ty data se můžou sbírat jak na straně klienta a zasílat do nějakého reportovacího systému, nebo jako i my na základě toho, že víme, jaké data my mu posíláme, tak jako... No, mě jde jenom o to, jestli jako sbíráte ty data vy, a nebo jestli to sbírá ten váš klient a ten vám ty data posílá a vy pak vyhodnocujete a děláte právě podmínky, pak personalizujete právě, že tu nabídku tomu určitým uživateli. No on, aby mohl používat naši službu, tak jako musí mít nainstalované naše aplikace. Takže ty data se jako sbírají z těch aplikací, které on využívá k tomu. Toho klienta, takže ten klient sbírá ty data. No jako de facto sbírá ten klient, aniž by o tom věděl. Ano? A každý z nich se bude vyhnout dívat na jiné dvě pořady na nic.
No to se momentálně řeší jako pomocí nějakých profilů, takže já mám třeba jeden uživatelský účet a ten sdílím s celou svou rodinou a pak, aby to bylo jako právě co nejkonkrétněji personalizované, tak si tam můžu nadefinovat právě nějaké role, že třeba jako táta, máma, děti a na základě toho můžu právě servírovat jako lepší doporučení. Protože pak se sbírají ty data o používání za každý ten profil zvlášť. Když můžu dělat potom třeba nějaké jako skupinové doporučení, že vím, že celá ta rodina jako má ráda něco společného, je tam nějaký průnik, tak potom můžu doporučovat třeba i všem to stejné. ČSFD samo o sobě je jenom jako katalog s informacemi. On není celá ta služba. No, ale to je ten katalog, který nešel vzít a nešel použít tady do té služby. Tak do nějaké míry určitě šel, ale jako pak říkám, jsou tam ty další úskalí toho, že já musím nějak jako filtrovat a upravovat podle toho konkrétního uživatele, který se na něj teďka dívá. Protože jako ono samo o sobě je to jenom nějaký jako obrovský katalog, který se snaží pojmout co nejvíc dat, když to já chci mít něco, co jako postihuje jenom nějakou velice specifickou množinu toho celého obsahu. Jestli to dává smysl. Na druhou stranu jako zase ČSFD nemá ty data o té sledovanosti a o těch uživatelích. Oni jenom dostanou nějaký názor toho uživatele, když to jako ten reálný stav, jak probíhalo třeba celé to, ta session nebo prostě to sezení do člověka, jestli třeba jako se na to podíval 10x ten film nebo se zhlédnul najednou a podobně, tak to jako není schopné ten katalog postihnout nějak. Někdo něco? Nějaký námět, připomínku? Cokoliv? Dobře. V tom případě díky za pozornost a kdo máte zájem, tak jak jsem říkal, mám tady nějaké jako analogové pomůcky plus nějaké jako propagační letáky, kdybyste chtěli potom se mnou spojit. Díky.